Je to potvrzeno, Dominik Feri pro média potvrdil, že na tomto skvostu je to opravdu on, ale úplně. Na tom videu jsem já, dokonce vám mohu říci, komu jsem ho adresoval, můžu vás s tím člověkem spojit. Je to moje blízká kamarádka, to znamená, není to posílané někomu náhodnému. To moje blízká kamarádka, máme spolu dobré vztahy, jako řekl bych téměř sourozenecké tady v tom ohledu. To znamená, je to nějaký způsob komunikace mezi námi, to znamená, není to vůbec adresováno nikomu a vůbec ne už nikomu tady z toho řízení. Obvykle se natáčíte nahý, nebo to byla výjimečná situace? Ne, vůbec ne. Tam jde potřeba o ten kontext. Já myslím, že ona to velmi ráda případně okomentuje.